Ahoj, děti, jsme na straně nadepsaného 5 a pouštíme se do třetího cvičení. Tento typ cvičení vy zvládáte zcela samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, určitě porovnáme řešení. Tak, držím vám palce, ať se vám daří. Máte hotovo? Dobře, tak teď je řada na mě. No, co je tady za zadání? Nakresli jako Hana. Nakresli jako Hana. No, tak to se musím podívat do článku, do toho předešlého cvičení dvě. Tady je o Haně, takže jako Hana. Hana je sama doma. Hm, tak to ještě tady není. Píše úkol a pak si maluje. Aha, má veliký papír a pastelky. Maluje malý ovál, takže jako Hana, takže nejdříve musím namalovat malý ovál. To je jako hlava, jo. Tam maluje levé oko, pravé oko, nos, pusu, uši a dlouhé vlasy pak maluje šaty, domaluje také ruce, nohy a boty, nějaké střevíčky. To vypadá, že teda Hana malovala nějakou dívku v šatech. No, tak to jsem na to zvědavý. Takže maluje malý ovál, jenže já ho musím nakreslit, namalovat tady nahoru. Kdybych malý ovál udělal tady a měla to být hlava, tak bych musel, to ne, malý ovál musí být nahoře, pokud to má být hlava. Takže máme takhle malý ovál. A teďka tam bylo levé oko, pravé oko. No, když se na to dívám, já z mého pohledu, tak levé oko je tady. Takhle, tak pravé oko, tak ale z pohledu té postavy je to obrácení, ale to teďka řešit nebudeme. Levé oko, pravé oko. Potom tam je nos, tak, takhle. Potom tam je pusa, no ať ta postava bude vypadat jakkoliv, tak se musí usmívat. Pusa, tak potom uši, no abych je neudělal na vrch hlavy, uši jsou tak nějak tady někde, na úrovni očí. No, tak z tohohle teda zatím, zatím to vypadá jako kluk. No, tak a teďka ty dlouhé vlasy. Tak takhle a teďka tak a dlouhé vlasy. Hele, ona se mi z toho ta holka docela začíná rýsovat. Stačily k tomu takhle ty dlouhé vlasy. Tak, dlouhé vlasy, dlouhé. Tak, no, dobrý. Ještě na tuhle stranu máme takový. No a teďka tam bylo, že ještě maluje šaty. No tak tady bych přidal ještě takhle krk. Tak a teďka ty šaty. Tak s takovým malým rukávkem na druhou stranu. Taky takhle rukávek a dlouhé. Dlouhé ruce a nohy. Tak. Jedna ruka a nějaké prstíky. To by docela šlo. Druhá ruka a takhle. No, to by vám se to povede určitě lépe a teď ty nohy. Tak, střevičky. takhle a takhle. No, je to nějaká dívka v šatech. Vy ji určitě ještě vymalujete, vylepšíte, no a já jsem to lépe neuměl. Maloval jsem jako Hana, ale Hana asi maluje lépe.